Tak pojď zkus na to břicho. My se jsme řekli, že to Harry Potterovi. Ne. Ale víte, ono už to jede, nevíte? Něco řeknu, když tam jde vidět. Strašná tma. Jo, fotočím. Stále fotočím. Ty jsi blbá. Jste lochtaní. Tak pojď. No je, tady se píšou i kilobajty, tak to je dobrý. Já že to už si stala úplně jak paranormal activity. Ale já už to... Za chvilku to stopnu. Já jsem se podívala na tu vychýla, že nejde Rychle, za chvilku to vypínám. Zavky vody hlavu. Já jsem se doskatnu. Hlavu. Rychle, mě už bolí ruka. Podal silou. To je prostě břígo. Víš, to je s silou.